Představte si okamžik, který změnil naše chápání reality navždy. Rok 1854. Univerzita v Göttingenu. Mladý Bernhard Riemann stojí před komisí profesorů, nervózně si upravuje brýle a připravuje se předložit svou habilitační přednášku. V publiku sedí Carl Friedrich Gauss, matematik, kterého mnozí považují za největšího génia své doby. Gauss, muž, který dokázal vypočítat složité matematické problémy už jako dítě, který objevil mnoho zákonů, jež dodnes používáme, nyní pozorně naslouchá svému studentovi. Ale to, co se chystá uslyšet, překročí i jeho nejsmělejší představy. Riemann začíná mluvit o prostoru. Ne o prostoru, jak ho známe ze svých domovů, ulic nebo krajiny kolem nás. Mluví o prostoru samotném, o jeho podstatě, o tom, zda skutečně existuje tak, jak si myslíme. Každé slovo, které pronese, otřásá základy geometrie, kterou lidstvo považovalo za nespochybnitelnou více než 2000 let. Gauss, muž, který už předtím tušil, že s prostorem není něco v pořádku, který provedl tajné experimenty s měřením úhlu trojúhelníků ve velkých vzdálenostech, najednou vidí před sebou matematické důkazy toho, co sám jen podezříval. Představte si ten pocit úžasu a zároveň strachu. Gauss sleduje, jak jeho student systematicky bourá Euklidovu geometrii, kterou se učí každé dítě ve škole. Ta prostá představa, že rovnoběžky se nikdy neprotnou, že nejkratší vzdálenost mezi dvěma body je přímka, že součet úhlu trojúhelníka je vždy 180 stupňů. Všechno tohle padá jako domino. A Gauss cítí, že je svědkem něčeho historického. Něčeho, co změní svět, i když možná ne hned. Něčeho, co bude trvat lidstvu 165 let, než to plně pochopí a využije. V té chvíli Gauss netuší, že sleduje zrození ideí, které jednoho dne umožní Albertu Einsteinovi formulovat teorii relativity. Neví, že Riemannovy rovnice budou klíčem k pochopení černých děr, gravitačních vln a expandujícího vesmíru. Netuší, že to, co právě vidí, jednoho dne umožní vytvoření GPS navigace ve vašich telefonech. Prostě jen sedí a pozoruje, jak jeho student odhaluje tajemství prostoru a času, která zůstanou skryta před světem ještě dlouhé desítky let. Ale co přesně Riemann objevil? A proč to trvalo tak dlouho, než lidstvo pochopilo důležitost jeho díla? Odpověď na tyto otázky nás zavede do nejhlubších záhad fyziky a matematiky, do světa, kde prostor není to, čím se zdá, a kde čas může běžet různě rychle podle toho, kde se nacházíte. Svět, kde sama geometrie reality je plastická a proměnlivá. Myslíte si, že chápete, co je prostor? Že víte, co znamená vzdálenost, rovnost nebo paralelnost? Připravte se na to, že všechno, co považujete za samozřejmé o světě kolem sebe, bude během příštích minut zpochybněno. A nejkrásnější na tom je, že k tomuto odhalení stačí pouze síla lidského rozumu a odvaha zpochybnit to, co se zdá být neotřesitelné. Většina z nás si myslí, že rozumí prostoru. Vždyť žijeme v něm každý den. Chodíme po rovných chodníkách, měříme vzdálenosti, kreslíme přímé čáry. Euklidova geometrie, kterou se učíme ve škole, se zdá být dokonalým popisem reality. Přímka je nejkratší vzdálenost mezi dvěma body. Rovnoběžky se nikdy neprotnou. Součet úhlu trojúhelníka je přesně 180 stupňů. Tyto pravdy vypadají tak přirozené, tak samozřejmé, že si ani nedokážeme představit, že by mohlo být jinak. Ale představte si, že by někdo přišel a řekl vám, všechno, co si myslíte o prostoru, je pouze velmi dobrá aproximace. Ve skutečnosti neexistují přímé čáry, neexistují dokonalé rovnoběžky. A součet úhlu trojúhelníka může být větší nebo menší než 180 stupňů, v závislosti na tom, kde ten trojúhelník nakreslíte. Znělo by to jako šílenství, že? Jako popření zdravého rozumu samotného. To je přesně to, co cítili matematici v 19. století, když se začaly objevovat první náznaky neeuklidovských geometrií. Bylo to, jako by někdo zpochybnil, že voda je mokrá nebo že oheň je horký. Jak je možné zpochybnit samotné základy prostoru, v němž existujeme? Jak může být geometrie,
kterou po staletí považujeme za absolutní pravdu, pouze jednou z mnoha možností. Ale právě tady začíná fascinující příběh lidského poznání. Příběh o tom, jak matematici a fyzici postupně odhalovali, že naše intuice o prostoru je formována pouze naší každodenní zkušeností s malými vzdálenostmi a pomalými rychlostmi. Že realita je daleko bohatší, podivnější a úžasnější, než jsme si kdy dokázali představit. A že cesta k této pravdě vedla přes odvážné zpochybnění nejzákladnějších předpokladů o světě kolem nás. Jak může někdo zpochybnit něco tak základního, jako je geometrie prostoru? Odkud se může vzít odvaha k takovému činu? A co ještě důležitější, jak může takové zpochybnění vést k hlubšímu pochopení reality, místo aby nás zavedlo do slepé uličky? Příběh začíná paradoxně již v antickém Řecku s Euklidem samotným. Euklides, když formuloval svou slavnou geometrii kolem roku 300 před naším letopočtem, byl daleko chytřejší, než si mnozí myslí. Ve svých základech formuloval 5 základních axiomů, 5 pravidel, ze kterých se dá odvodit celá geometrie. První 4 axiomy vypadaly naprosto přirozené a nesporné. Například, mezi 2 body lze vést pouze jednu přímku, nebo všechny pravé úhly jsou si rovny. Ale 5. axiom, známý jako postulát o rovnoběžkách, byl jiný. Euklides ho formuloval takto. Pokud přímka protíná 2 přímky tak, že součet vnitřních úhlů na jedné straně je menší než 2 pravé úhly, pak se tyto 2 přímky, prodloužené do nekonečna, setkají na straně, kde je součet úhlů menší než 2 pravé úhly. Toto znění je komplikované, ale v podstatě říká to samé jako nám známější verze. Daným bodem lze vést k dané přímce pouze jednu rovnoběžku. Už od antiky matematici cítili, že 5. postulát je jiný než ostatní, vypadal složitěji, méně samozřejmě. Mnoho generací matematiků se pokoušelo dokázat jej z prvních 4 axiomů, ukázat, že není nezávislý, ale že vyplývá z těch zřejmějších pravidel. Tato snaha trvala více než 2000 let a skončila úplně neočekávaným objevem. Carl Friedrich Gauss byl první, kdo začal seriously pochybovat o platnosti 5. postulátu. Už jako mladík si všiml, že všechny pokusy o jeho důkaz selhávají stejným způsobem, vedou k nekonečným regresům nebo k circular reasoning. Gauss, muž obdařený nevídanou matematickou intuicí, začal experimenty. Přešel od teoretických úvah k praktickému měření. Vyhlédl si 3 horské vrcholy ve svém rodném Hanoverském království. Brocken v Harzu, Inselsberg v Durinsku a Hohenhagen nedaleko Göttingenu. Tyto 3 body tvořily obrovský trojúhelník s hranami dlouhými desítky kilometrů. S nejpreciznějšími přístroji své doby změřil všechny 3 úhly tohoto trojúhelníka. Podle euklidovské geometrie by jejich součet měl být přesně 180 stupňů, ale Gaussovo měření ukázalo něco jiného. Součet úhlů byl 180 stupňů, 14 minut a 55 sekund. Takmer o 15 úhlových minut více, než předpovídala euklidovská geometrie. Chyba měření? Gauss to samé změřil znovu a znovu s rostoucí precizností. Výsledek zůstával stejný. Euklidovská geometrie neplatí v reálném světě s dokonalou přesností. Tento objev otřásl Gaussovými základy. Uvědomil si, že má v rukou něco revolučního, důkaz, že prostor není takový, jak si myslíme, ale současně cítil nebezpečí. V té době byla euklidovská geometrie považována za součást božského řádu světa. Zpochybnit ji znamenalo zpochybnit samotné základy racionality. Gauss se rozhodl své objevy držet v tajnosti a pokračovat v theoretical exploration privately. Začal systematicky rozvíjet matematiku kroků spaces, prostoru, kde neplatí euklidovský 5. postulát. Objevil, že existují konzistentní geometrie, kde se součet úhlů trojúhelníka liší od 180 stupňů. Geometrie na zakřivených plochách, kde samotná představa přímé čáry nabývá nových významů. Uvědomil si, že euklidovská geometrie není jediná možná, je pouze jednou z nekonečně mnoha možných geometrií. Geometrii přirozenou pro ploché prostory.
Pak přišel Nikolaj Ivanovič Lobachevský. Tento ruský matematik pracoval nezávisle na podobných problémech a dospěl k podobným závěrům. Publikoval první práce o neeuklidovské geometrii otevřeně, bez Gaussových obav. Lobachevského geometrie byla geometrie hyperbolických prostorů s negativní zakřivelou. V takových prostorech daným bodem lze vést k dané přímce nekonečně mnoho rovnoběžek. A součet úhlů trojúhelníka je vždy menší než 180 stupňů. Současně János Bolyai v Uhersku nezávisle vyvinul podobnou teorii. Matematický svět se pomalu probouzel k uvědomění, že prostor je daleko složitější, než jsme si mysleli. Ale stále chyběl obecný matematický framework pro popis všech možných typů zakřivení prostoru. Stále chyběla teorie, která by sjednotila všechny tyto objevy do jednoho koherentního systému. To je přesně to, co přinesl Bernhard Riemann v roce 1854. Napište prosím do komentářů, co si myslíte o tomto objevu. Věděli jste, že i prostor okolo nás může být zakřivený a dokážete si představit, jak by vypadal svět s jinou geometrií? Podělte se o své myšlenky, protože to, co přijde dál, je ještě podivnější než to, co jsme si řekli doposud. Riemannova práce nejenže vyřešila staletý problém euklidovské geometrie, ale postavila matematické základy pro revolutionizing our understanding of time and space samotného. A jak uvidíte, důsledky jeho práce changed the world in ways, který si ani nemohl představit. Bernhard Riemann nestudoval matematiku proto, aby změnil svět. Narodil se v roce 1826 do chudé protestantské rodiny ve vesničce Brezelenc. Jeho otec byl farářem a Riemann původně plánoval následovat jeho kroky do církve. Ale mladíkova extraordinární matematická nadání brzy přitáhla attention. Se souhlasem otce se přepsal na univerzitu a začal studovat matematiku pod vedením samotného Gausse. Gauss rychle rozpoznal v Riemannovi exceptional talent. Viděl, že tento mladý muž má not only technickou zdatnost, ale něco vzácnějšího, intuici pro hlubší struktury matematiky. Když přišel čas na Riemannovu habilitační přednášku v roce 1854, Gauss mu navrhl téma, které consider aided čistě akademickou záležitostí. O základech, na kterých spočívá geometrie. Co následovalo, předčilo i Gaussova očekávání. Riemann nepředložil pouze další várku technických výsledků, předložil completely new way of thinking about space itself. Jeho přístup byl revolutionary v tom, že se nezabýval pouze specific types non-Euclidean geometries, jako Lobachevsky nebo Bolyai. Místo toho vytvořil obecný mathematical framework, který dokázal describe any possible type of curved space. Riemannova key insight byla understanding, že geometrie prostoru není inherent property prostoru samotného, ale something that can be measured and calculated. Představte si, že jste ant-walking po povrchu, ale nevidíte ten surface zvnějšku. Jak byste zjistili, jestli je ten surface flat nebo curved? Riemann ukázal, že to lze zjistit purely from measurements uvnitř toho surface. Například, pokud nakreslete triangle a změříte jeho angles, můžete zjistit curvature of space. Pokud je součet angles exactly hot, bude vysvětlen, space je flat, Euclidean. Pokud je větší než 100, on by započtet, space má positive curvature, jako surface koule. Pokud je menší než 180 Weston, space má negative curvature, jako sedlová surface. Ale Riemann went much further. Ukázal, že curvature může být different v different locations a dokonce může change over time. Vytvořil mathematical tools, tensors a differential geometry, které allow popsat arbitrarily complex curved spaces. Jeho mathematical framework byl tak general, že dokázal describe not only 2D surfaces, ale spaces with any number of dimensions. Zde vstupuje na scénu jeden z největších genius v dějinách fyziky, Richard Feynman. Feynman, laureát Nobelovy ceny a jeden z creators quantum electrodynamics, měl unique talent for understanding complex physics through simple, intuitive explanations.
A his view on Riemannova work je fascinující. Feynman často říkával, že to nejpodivnější na universe není to, že je strange, ale to, že je understandable. A Riemannova geometrie byla perfect example tohoto paradoxu. Na první pohled se zdála abstract a disconnected od physical reality. Kdo potřebuje geometrie s changing curvature? What practical use could such mathematical abstractions have? Ale Feynman understood something deeper, realized, že Riemannův framework nebylo just mathematical game, but fundamental description reality itself. Viděl, že laws of physics jsou intimately connected s geometry of space and time, a že understanding this connection je key k understanding, jak universe actually works. Feynmanův approach k Riemannově geometrii byl characteristically unique. Místo, aby začal s abstract mathematical formalism, začal s concrete physical examples. Ukázal, jak curvature spacetime affects motion objektů, jak massive objects jako stars a planets actually bend space around them. A jak this bending of space je přesně to, co we experience jako gravitational force. Představte si spacetime jako stretchy sheet. Pokud postavíte heavy bowling ball a prostřed sheet, vytvoří depression. Teď pokud roll malý marble across sheet, nebude travel v straight line. Místo toho bude curve kolem depression created bowling ball. To curved path marble není result some mysterious force acting at distance. Je to simply result geometry. Marble follows shortest possible path through curved space. Toto bylo Feynmanovo revolutionary insight. Gravity není force v traditional sense. Je to manifestation of curved spacetime. Massive objects don't pull on other objects. They bend space around them. Other objects simply follow natural paths through that bent space. Ale, how does this connect back to Riemann? Riemann poskytl precise mathematical tools pro-describing this curvature. His equations allow woody physicists calculate exactly how mass and energy curve spacetime, how that curvature affects motion objectu. Without Riemannova geometric framework, Einstein could never have formulated his theory relativity. Feynman also understood že Riemannova work mělo profound philosophical implications. Before Riemann, mathematicians assumed that geometric properties prostoru were fixed a absolute. Space had certain unchanging characteristics that were same everywhere, for all time. But Riemann ukázal, že this není necessarily true. Geometry itself může být dynamic, dependent na physical conditions. This realization opened up entirely new questions about nature reality. If space itself může být curved a changing, what other absolute properties universe might turn out, beat relative a conditional? How much of what we consider fundamental laws nature so actually just local approximations valid only under specific conditions? Feynman spent much of his career exploring these questions. His work na quantum electrodynamics, path integrals, a quantum gravity all built na insights that can be traced back to Riemannova revolutionary understanding space a geometry. Feynman's famous statement, "Nobody understands quantum mechanics," wasn't admission defeat. Bylo to recognition že reality is far stranger, more beautiful than our everyday intuition suggests, something Riemann had already discovered more than a century earlier. A současně Feynman understood practical importance Riemannova work, showed jak abstract mathematical concepts develop into concrete technologies that změna our daily lives. GPS satellites, for example, must account pro-curvature spacetime to provide accurate location data. Without corrections based on relativistic effects, GPS would be off by several kilometers. Medical imaging technologies like MRI rely on understanding electromagnetic fields with curved spaces. Even computer graphics, a virtual reality, depend on mathematical techniques first developed by Riemann. Consequences, Riemannova work extend far beyond academic mathematics nebo theoretical physics. They revolutionized our understanding cosmos itself, led to discovery expanding universe, black holes, gravitational waves,
a countless other phenomena. They enabled technologies that are now indispensable part modern life. They opened philosophical questions about nature reality that we're still grappling with today. Současně možná most remarkable thing about Riemannův achievement není jeho mathematical sophistication, but jeho courage to question what seemed unquestionable, to see beyond limitations, inherited assumptions, imagine possibilities that nobody had considered before. That type revolutionary thinking, willingness to abandon comfortable certainties v pursuit deeper truth, je hallmark all great scientific discoveries. A zde dostáváme k truly mind-bending části této historie. Because consequences, Riemannova work didn't stop with Einstein's theory, relativity. They continue to unfold v ways that would astonish even Riemann himself. Modern physics ukázalo nám, že space-time curvature je just začátek much stranger story about nature reality. Consider black holes. These objects, so regions, space-time, where curvature becomes so extreme že nothing, not even light, může escape. Near black hole geometry space becomes so warped že normal concepts distance a time breakdown completely. Event horizon, boundary black hole, to surface where space-time curvature reaches critical threshold. Cross that boundary, you enter region where very notions space, a time, lose their familiar meanings. But here's what makes it even more extraordinary. Můžeme actually detect these gravitational effects. The year 2015, LIGO detectors successfully measured gravitational waves, ripples v spacetime itself, caused by collision two black holes billions light-years away. These waves were exactly what Einstein's equations, built na Riemannovia foundation, predicted should exist. We literally measured vibrations v geometry universe itself. Think about magnitude Tohoto achievement. Riemann developed his mathematical framework purely as abstract intellectual exercise. Gauss understood something profound was happening, but couldn't fully see implications. Einstein used Riemann's mathematics to describe gravity, but gravitational waves remained theoretical possibility. And now, more than 150 years per Riemann's lecture, we have technology sensitive enough to detect tiny distortions space-time caused by cosmic events unimaginably far away. Contemporary cosmology reveals even more stunning implications. We now know the universe itself expanding, space being created between galaxies. Measurements cosmic microwave background radiation show tiny fluctuations that represent quantum mechanics operating on cosmic scales. Some theories suggest our entire observable universe might but just tiny region much larger multiverse, where different regions have different laws, physics a different geometry, space-time. Quantum mechanics adds another layer, strangeness, this picture. Now, smallest scales, space-time might not beat smooth continuum that Riemann envisioned, but rather foam-like structure, where geometry itself fluctuates quantum mechanically. String theory suggests space might have additional dimensions beyond 3 spatial dimensions, a one-time dimension we directly experience. Some versions, these theories require spaces with 10 or even 11 dimensions, all curved or twisted V-ways that challenge our ability to visualize. Modern technology continues to build insights from Riemann's work v practical applications. Computer graphics engines use curved space mathematics to create realistic virtual environments. Medical imaging relies on understanding how electromagnetic fields propagate through complex geometries human body. Financial mathematics uses similar techniques to model economic risks via multidimensional parameter spaces. Weather prediction models incorporate space-time curvature effects when tracking atmospheric dynamics across globe. Perhaps most significantly, current research of artificial intelligence and machine learning chasto uses mathematical structures directly descended from Riemannova geometry. Neural networks operate with high-dimensional curved spaces where learning process involves
finding optimal paths through these complex geometries. Deep learning algorithms essentially navigate through abstract mathematical spaces using principles originally developed to understand curvature physical space. But beyond practical applications, Riemann's legacy represents something more fundamental about human knowledge itself. His work demonstrates how abstract mathematical thinking může reveal hidden truths about reality that are not accessible through direct observation or intuition alone. Shows že universe je not only stranger than we imagine, but stranger than we can imagine using only everyday experience jako guide. Současně, it also shows your human mind je capable extraordinary leaps understanding. From Riemann's small study of 19th century Germany, modern laboratories measuring gravitational waves, from abstract geometric concepts, GPS satellites navigating our phones, there's direct intellectual lineage connecting pure mathematical thought with transformative technologies. This history also illustrates something profound about nature's scientific discovery. Revolutionary insights often emerge from questioning naibold basic assumptions, things that seem so fundamental že nobody thinks can doubt them. Riemann's greatness wasn't jeho technical mathematical skill alone, though that was considerable. Bylo to v jeho willingness to imagine že space itself might be different from what it appears to be, a v jeho patience to develop mathematical tools needed to explore that possibility. Této lecture given v Göttingen in 1854 really demonstrated was the boundary between abstract mathematics, a physical reality, yet not as clear as we might think, mathematical structures that appear purely theoretical, může reveal deep truths about how universe actually works. And conversely, careful observation physical world může lead to mathematical insights that transform our understanding reality itself. V certain sense, we're still catching up with Riemann's vision. His mathematical framework was so advanced, so ahead of jego time, that it took nearly a century before physicists could fully utilize it. Even now, less than 160 years later, we're still discovering new applications, geometric insights. Still finding ways the abstract mathematical structures he developed illuminate fundamental questions about nature space, time, matter, a mind. Pokud jste dočetli až sem, určitě jste si zasloužili můj like. A pokud vás zajímá více takových překvapivých vědeckých deskobert, nezapomeňte se přihlásit k odběru mého kanálu. Každý týden přináším nové příběhy o tom, jak mathematics a physics reveal surprising truths about our universe. Když se dnes podíváme zpět na Riemann's remarkable journey, vidíme perfektní example how human curiosity a intellectual courage může transcend limitations své doby a open up entirely new domains understanding. Jeho story ukazuje, že most profound insights často emerge ne from incremental improvements existing knowledge, but from fundamental reconceptualization problému sami. Riemann začal se seemingly simple question about nature geometry and ended up providing mathematical foundation pro-revolutionary new understanding, gravity, space, a time. Geo work demonstrates že boundaries mezi mathematics a physics, mezi abstract theory a practical application, mezi academic research a technological innovation jsou více fluid než často assume. Dnes, když používáme GPS systems v našich phones, když astronauts orbit Earth v spacecraft, když physicists detect gravitational waves from distant cosmic collisions, all participujeme v legacy, že začal s mladý mathematician standing před commission professors v Göttingen více než century a half ago. Každý of these technological marvels depends directly na mathematical insights, že Riemann first articulated v jeho groundbreaking lecture. But možná most important lesson from Riemann's story není about specific mathematical nebo physical descobrim. Je to about process of intellectual discovery itself, about importance questioning assumptions, challenging conventional wisdom,
a being willing to explore ideas které initially seem impossible nebo impractical, about understanding že most valuable insights často emerge from pursuing knowledge for its own sake, without immediate concern for practical applications. Riemann couldn't have imagined že jeho abstract geometric theories would eventually enable satellite navigation nebo lead k detection gravitational waves. Ale jeho willingness to pursue mathematical beauty, a logical consistency for their own sake, laid groundwork for all these future applicace. His story reminds us že pure intellectual curiosity je not luxury nebo indulgence, but essential foundation for human progress. V certain sense, každý time we question what seems obvious, každý time we try, kak can, beyond surface appearances, k understand deeper patterns, každý time we persist v developing ideas které others consider too abstract nebo impractical, we participate v same spirit of intellectual adventure, že motivated Riemann and countless other scientists throughout history. Universe is a vast and largely mysterious place. Náš everyday experience gives us access to a tiny fraction of possible phenomena. Majority of reality, from quantum mechanics to cosmology, from molecular biology to artificial intelligence, operates according to principles that are not immediately obvious from casual observation. Understanding this deeper reality requires exactly kind of abstract mathematical thinking that Riemann pioneered. Jeho legacy also reminds us that human knowledge is a cumulative enterprise. Riemann built na work of Gauss, Euclides, and many others. Einstein built na Riemann's insights. Contemporary physicists continue to extend a refine Einstein's theories. Each generation, znanstvenik, discovers new applications, the implications of ideas developed by their predecessors. This continuing conversation across centuries je jedna of most remarkable achievements human civilization. Současně můžeme seeker tereneon still so much we don't understand. Dark matter, a dark energy, quantum gravity, consciousness, origin of life. These and many other phenomena remain largely mysterious despite all our scientific progress. These puzzles would it require same kind of intellectual courage, a mathematical innovation, que Riemann demonstrated. Future breakthroughs will come from people willing, to question current assumptions, imagine possibilities that seem impossible by today's standards. So next time someone tells you que mathematics je abstract or impractical, think about Riemann's story. Remember that most abstract mathematical concepts of one era chesto become essential technologies of next. Remember that questioning basic assumptions about reality might lead to most profound insights. Remember que human capacity for understanding is unlimited as long as we remain curious, open-minded, a willing to venture beyond comfortable certainties, pursuit of truth. Když Gauss saw Riemann present něgovo revolutionary ideas of Göttingen 1845, witnessed beginning of intellectual journey, que continues to shape our understanding reality today. When we continue to ask questions, to challenge assumptions, to pursue knowledge wherever it leads, we honor tradition a contribute to Jung Yuan, soku quest understand mysteries našeho remarkable universe. Poznámka. Některé části této prezentace kombinují historické fakt s educational analogiemi pro lepší understanding. Mathematical a scientific principles jsou accurate, ale specific historical details o ličných interakcích mezi Gaussom a Riemannem jsou částečně based na educational interpretation to enhance storytelling. A možná nejúžasnější na celém tomto příběhu je, že se stále píše. V laboratorích po celém světě vědci pokračují v odhalování nových aspektů Riemannovy geometrie, které by i jeho samotného ohromily. Současný výzkum v oblasti kvantové gravitace naznačuje, že sám prostor čas by mohl být emergentní vlastnost. Něco, co vzniká z hlubších, fundamentálnějších struktur, které ještě plně nechápeme.
Představte si, že to, co považujeme za základní strukturu reality, dimenze, vzdálenosti, dokonce i čas samotný, jsou pouze aproximace platné na našich běžných měřítkách. Ve světě nejmenších částic, na Planckové škále délky 10⁵35 metrů, může být prostor-čas dramaticky jiný než cokoliv, co dokážeme intuitivně pochopit. Některé teorie navrhují, že na těchto extrémních měřítkách je prostor-čas složen z diskrétních kvantových jednotek, jakýchsi pixelů reality, kde samotné pojmy geometrie a kontinuity ztrácejí smysl. String teorie, jedna z nejambicioznějších současných attempts na sjednocení kvantové mechaniky s obecnou relativitou, vyžaduje prostory s 10 nebo 11 dimenzemi. Většina těchto dodatečných dimenzí je kompaktifikována, spalena do neuvěřitelně malých struktur, nazývaných kalaby, Yauovy variety. Tvarovat těchto skrytých dimenzí určuje, jaké druhy částic a sil pozorujeme v našem třírozměrném světě. Riemannova matematika poskytuje základní nástroje pro pochopení geometrie těchto exotických prostorů. Ale dopad Riemannovy práce sahá daleko za hranice teoretické fyziky. V oblasti umělé inteligence objevujeme, že mnoho nejúspěšnějších algoritmů pracuje v zakřivených prostorech vysokých dimenzí. Když neuronová síť učí, v podstatě naviguje složitými geometrickými krajinami, hledajíc optimální cesty skrze vícerozměrné prostory parametrů. Machine learning algoritmy používají techniky přímo odvozené od Riemannovy diferenciální geometrie k pochopení struktur dat, které by byly jinak neuchopitelné. Současný výzkum v oblasti kvantových počítačů také intenzivně využívá zakřivenou geometrii. Kvantové stavy můžeme reprezentovat jako body na multidimenzionálních zakřivených plochách a kvantové algoritmy odpovídají navigaci po těchto geometrických strukturách. Pokroky v kvantovém computingu budou záviset na našem schopnosti manipulovat s těmito abstract geometry spaces s nevídanou přesností. Ve biologii objevujeme, že fundamentální procesy života od skládání proteinů po neurální sítě v mozku také vykazují geometric patterns, které lze nejlépe pochopit pomocí Riemannových nástrojů. DNA molekula sama o sobě existuje ve vícerozměrném prostoru možných konfigurací a evoluce lze chápat jako navigaci skrze tento adaptive landscape. A pak jsou tu filozofické implikace, které možná jsou nejhlubší ze všech. Riemannova work raises fundamental questions o nature knowledge itself. Pokud can space and time be different od toho, co s jim být, co dalšího o realitě we might být fundamentálně wrong. Pokud mathematical structures vyvinuté jako pure abstractions can reveal hidden truths about physical world, what does to tell us about relationship mezi human mind and ultimate nature reality? Někteří filozofové a physicists argumentují, že mathematics není just useful tool for describing reality, but že reality itself je inherently mathematical. Podle tohoto pohledu universe není just described matematickými strukturami, je mathematical structure. Tento radical view suggests, že distinction mezi mathematical models a physical reality může být illusion-based na našem limited perspective. Jak continue to push boundaries našeho understanding? Riemann's legacy serves jako powerful reminder, že most profound insights často comes from willingness ke abandon našich most cherished assumptions about how things must be. His courage ke imagine radically different possibilities, combined as mathematical rigor, to explore those possibilities systematically, remains model pro all scientific inquiry. Dnes, více než 70 let po Riemannově birth, we stand na threshold potentially even greater revolutions v našem understanding reality. Quantum computing, artificial intelligence, space exploration, a fundamental physics research all convergent, suggest že coming decades might bring discoveries as revolutionary, jako anything of past centuries. And when discoveries come, they will almost certainly build na mathematical foundations, že can be traced back,
that remarkable young mathematician, standing před jeho professors v Göttingen všech těch years ago, ready to challenge everything humanity thought knew of space, time, a geometry itself.